Pěkné dopoledne, sledujete CNN Prima News, zprávy dnes pokračuje. Důchodová reforma je nutná a vláda je připravena je udělat i bez souhlasu opozice. To tvrdí premiér Petr Fiala. Podle něj je 11:05 a i když budou jednání vlády s hnutím ANO ještě pokračovat, nakonec ke změnám dojít musí. Hnutí ANO mělo 8 let, kdy mohlo udělat důchodovou reformu. Měli to dokonce v programovém prohlášení vlády nebo ve svém programu. Neudělali to, protože je to složité, protože to vyžaduje odvahu, protože to třeba nemusí být populární, ale my už to udělat musíme, protože jsme odpovědná vláda. To řekl Petr Fiala ve včerejším pořadu Co na to premiér na CNN Prima News. A jeho slova si teď podrobněji probereme s komentátory Ondřejem Leinertem a Petrem Kolářem. Pánové, hezký den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Dobrý den. Pane Leinerte, koalice důchodovou reformu tlačí přes sněmovnu takzvaně na sílu, bez ohledu na názor opozice. Jenže důchody jsou něco, co musí být zajištěno v dlouhodobém horizontu. Přežije podle vás reforma vládu Petra Fialy, pokud ji tak budeme nazývat? No, myslím si, že má něco větší šanci, než měl druhý pilíř, který dělala Topolánkova vláda a následně sociálně demokratická vláda zrušila. Ale prostě na to, že to je vlastně v podstatě taková jenom parametrická úprava, že to nějaká žádná zvláštní reforma není, tak tady si ministr Marian Jurečka mohl dát víc práce asi s tím se snažit s opozicí dohodnout. Já vím, jak oni si stěžovali, že vlastně na tom byš, jakoby už vyšíval nějakou dobu a že se s nima o tom pořádně nebavil, že je vlastně vzal až tak nějak hotové věci, tak... Já si myslím, že ona jako asi není, nebude mít zapotřebí ta vláda následující, pokud by v příštím volebním období vládla vláda hnutí ANO, tak jako asi nebude mít zapotřebí to rušit, spíš by tam třeba něco jako měnila, ale prostě ten způsob přípravy jako vůbec neodpovídá tomu asi závažnosti té důchodové reformy. Na druhou stranu je pravda, že to je každé kolem důchodová reforma je tak jako problematická věc v české politice, že nevím, jestli mám víc tu vládu jako skoro ocenit za to, že aspoň teda něčemu se odvážila, než nebo jako kritizovat, jakým způsobem to zase dělá. Protože pamatuju si, že když jsem měl před lety rozhovor s Petrem Fialou, když začínal jako předseda ODS, tak povídal, jak on, jako když něčím takovým přijde jeho vláda, když by byl jednou vládě, tak jak, jak to bude mít prostě promakané, jak to bude odpovídat tomu, že to je profesor, akademik, no a zatím to vidíme, že se tady přehazují prostě jako jenom parametry, kdo kdy do důchodu a že to prostě reforma ani moc není. Pane Koláři, když jsme slyšeli Petra Fialu, ten kritizuje tu předešlou vládu, že měla 8 let na to, aby sama přišla s nějakou reformou. Když to neudělala, přišli s tím tedy teď oni a jsou odhodláni ji protlačit i přes nevoli opozice. Tak je to správný způsob, jak se vydat k reformě takto důležitého sektoru? Tak předtím vládla několik let ODS, neudělala to stejně, jako, ale buďme spravedliví, neudělala to žádná vláda. Byl tam ten druhý pilíř, a který byl zrušen, jak poznamenal kolega Leinert. Já vlastně tady u toho mám stejný problém jako kolega Leinert, nebo to tak jako pomenoval, to je v podstatě, oni strašně hrdě říkají reforma, ale v podstatě to je seškrtání valorizace penzí a parametrické změny, jako není to reforma, jestli to přežije nebo nepřežije, ono je otázka, jestli to vůbec ta vláda, respektive vláda ANO, ale jestli to ta sněmovna schválí, mají jako 108 hlasů ve sněmovně, tak by měli, ale já už jsem zažil takových návrhů důchodových reform a takových schvalování a nic z toho nebylo, že si nemyslím, že tohle to bude úplná výjimka. Na druhé straně prostě opravdu jsou to vesměs drobnosti, tak třeba zůstanou. Pane Leinerte, vy jste mluvil o tom, že jste očekával, že skutečně vláda přijde s nějakým propracovaným konceptem, nakonec jsou to tedy pouze ty parametrické změny. Můžeme očekávat, že pokud by po těch příštích volbách, nepředpokládám, že by ještě do nich se stalo něco nového, ale pokud by zůstali u kormidla, že by přišla s něčím novým, že by skutečně došlo na důchodovou reformu? No, moc bych jako tady úplně je jako nepřeceňoval. Myslím si, že už tímhle se ta vláda možná jako docela vydá. Otázka samozřejmě pak, jako kdyby teda v příštím volebním období tady zase byla vláda v podobném složení jako teď, tak vlastně kdo by třeba byl tím
vůbec s ministrem práce a sociálních věcí, protože to, že by to měl být zrovna Marian Jurečka, že by to měl být lidovci, to tak jako bych na to úplně nespoléhal. Takže já si myslím, že oni se celkem jako asi vyšťaví tímhletím a jak tady zmiňoval kolega Kolář, tak je otázka vůbec, jako to dopadne ve sněmovně, byť tedy tam mají tu většinu, ale jako myslím si, že by tam z toho ani i v rámci koalice všichni nějak jako nadšeně výskali z toho, co se jim podařilo dát dohromady. Takže já vlastně v tom příštím volebním období si myslím, že se od toho trošku dáchnou. A je samozřejmě otázka, kdo tam u toho bude. Pokud bude hnutí ANO, tak asi bude vymýšlet nějaké úpravy. Je to prostě celé takové ve hvězdách teď, ale si myslím, že prostě to schválí a budou spokojení, že budou se být prsou, že poprvé od někdy roku tato plánková vláda udělala druhý pilíř, někdy se 2008-2009, takže poprvé v té době vlastně, že tady něco jako důchodová reforma, byť ono je stejně jako druhý pilíř byl důchodová reforma, tak ani tohle není důchodová reforma. Možná právě i ta zmiňovaná důchodová reforma, nereforma, nebo třeba také konsolidační balíček se podepsali na tom, že důvěra ve vládu je nízká. Kabinetu Petra Fialy věří pětina Čechů. Vyplývá to z průzkumu, který včera zveřejnilo Centrum pro výzkum veřejného mínění. Konkrétní čísla nám teď prozradí kolega Zbyněk Zikmund. Největší důvěře se těší prezident Petr Pavel. Hlavě státu věří v součtu 54% respondentů. Vláda Petra Fialy dopadla podstatně hůř. V součtu 78% lidí jí nedůvěřuje. Důvěra vládě je potom v součtu pouze 20%, 18% jí spíše důvěřuje a 2% rozhodně nedůvěřují. Poslanecká sněmovna na tom ale není o moc lépe, věří jí taky jen pětina lidí. U všech zmíněných se nicméně jejich hodnocení oproti konci loňského roku mírně zlepšilo. Pane Koláři, když se díváme na ta čísla, jsou pro vás překvapivá největší důvěře se stále těší prezident Petr Pavel, naopak největší nedůvěře současná vláda? Tak překvapivá, já když koukám na ta čísla, já jsem zrovna včera se na něco připravoval a koukal jsem, že v prosinci podle snad CVVM, mám takový pocit, ale nechci se plést, byla důvěra ve vládu 17%. Tak teď jsme viděli na tom čísle, že to je 18% a já myslím, že to je skoro pokyn pro marketingové a komunikační oddělení ODS a koalice spolu, aby jako udělali billboardy, že prostě zlomili nedůvěru ve vládu a že rostou a že ta čísla jsou závratná, skvělá a úžasná. A doufám, že k tomu taky něco řekne Petr Fiala, protože vyrostly o procento, to je jako mega úspěch vlády a ODS, jo. Nevím, no, tak ta nedůvěra v tu vládu je setrvalá a asi to, jako jasně, můžou ještě říct, že za to může Babiš, no, tak může za to Babiš určitě, může za to určitě i Okamura a nějaký proruský trolové nebo něco takového, ale pak, když ta čísla se pohybují takhle nízko, tak možná ten problém bude trochu jinde. Podstatně lépe je na tom právě prezident Petr Pavel, když vidím v součtu rozhodně důvěřuje a spíše důvěřuje, je to nějakých 54%. O čem to svědčí? Tak. Že stále si drží ty své, kteří ho volili, nestihli je naštvat, nepřišel s nějakými kontroverzními výroky nebo nějakými činy? Já myslím, že tam je to u toho prezidentského úřadu je to specifické. Zaprvé Petr Pavel měl rekordní zisk v těch prezidentských volbách, což myslím si, že z velké části nebyly ani tak hlasy pro Petra Pavla, ale proti Andreji Babišovi. Z toho má teď 55% a za druhý je nutný si uvědomit, že tady jako tradičně je vysoká důvěra v prezidentský úřad a s výjimkou jako některých vyloženě slabých období nebo špatných období Miloše Zemana. I on měl tu podporu jako setrvale kolem 50%. Jo. To přes 50% to není zas taková výjimka a můžou v tom hrát roli oba tyhle vlivy. Pane Leinerte, nevím, jestli máte možnost vidět ta čísla průzkumu, ale důvěře se těší vláda i poslanecká sněmovna někde kolem 18%. Čemu připisujete takto nízká čísla?
Já se nejdřív omlouvám, pokud budu třeba říkat něco podobného, co říkal kolega, protože jsem tady měl nějaký technický výpadek. Ale ono to obecně vláda a poslanská sněmovna vždycky bývají docela dole. Dokonce tam zaznělo teda, co říkal váš kolega, že snad je to o trošku lepší, tak nevím jako okolik, ale vím, že těch 20%, myslím třeba ta podpora důvěra, to byla třeba i vláda Andreje Babiše v dobách covidu. Tak je to samozřejmě mizérie. Prostě čekal bych, že aspoň jako řekněme ti voliči vládní stráže budou třeba trošku nakloněnější. To je vidět, že prostě ten výkon vlády jako v domácí politice není skutečně žádný šláger a navíc jako je, ta vláda má obrovský problém, jako i když se něco podaří, tak to aspoň prodat. A je to, řekl bych, tak poslanská sněmovna, tam se to ani nedivím, když člověk vidí, jak to tam vypadá, jak prostě ta sněmovna je neefektivní a jak vláda tam všechno tlačí na sílu rychle a opozice zase využívá toho, že obstruuje, jak jen se dá, tak to asi moc dobrý obrázek nedělá. A vláda podle mě jako zatím jako má problém s tím, že nedokáže vůbec třeba prodat ani jako tu zahraniční politiku udělat, takže byť jako já s tím třeba si říkám myšlenkovi, že se mi to líbí, tak ale jako prezentováno je to tak jako docela pragmatičně. A co se týče té domácí politiky, tak tam to vypadá jako by trochu čekání na zázrak, až prostě se přiblíží velké sněmovní volby a ta vláda jako by čekala, že doufá, že prostě lidé zapomenou na to, jaký byl balíček a že tady bylo draho a že teď už teda, když se ekonomice trochu lépe daří a klesla inflace výrazně, tak že nakonec jako jim nezbýde, než to tam té vládě zase hodit, což je tedy otázka, protože už vidíme, že přichází první konkurence, pan Láska založil nějakou stranu, možná pan Kalousek něco založí, takže ta vláda trošku, jako ta vláda prostě dál prohospodařuje tu svoji pozici a zatím jsem si nevšiml ani nějaké zlepšené komunikace. Jediný, kdo se trochu snaží, je Vít Rakušan, ale je to takový jednouký mezi slepými. Strany vládní koalice se nemohou dohodnout, kdo by měl navrhnout budoucího českého eurokomisaře. Podle koaliční dohody mají vybrat svého kandidáta Piráti a hnutí STAN. Starostové ale tvrdí, že křeslo by měli obsadit oni a dohodli se na tom s premiérem Fialou. Při koaličním vyjednávání bylo domluveno, že koalice Pirátů a starostů bude nominovat eurokomisaře. Proč toto říkám takto? Protože my jsme tak jednání o vládě vedli na půdorysu dvou koalicí, tak jak kandidovali ve volbách. Já jsem z té diskuze tehdejší pochopil, že to bude STAN, ale je to skutečně na starostech a pirátech, aby si toto mezi sebou vyjasnili. Pane Koláři, jak vy to vidíte, tento spor o to, kdo bude mít tu možnost nominovat eurokomisaře po těch evropských volbách. Je tam možná stále nějaká zášť z těch ještě parlamentních voleb, kdy starostové tak nějak možná vyšplouchli Piráty tím vykroužkováním svých kandidátů? No tak mluvíte o sporu, ale to je jako spor, jako kdyby přilezl mravenec a přišel za slonem a řekl, teď ti strašně nabiju hubu, pokud neuděláš, co chci, jo, tak takhle to asi bude mezi STANem a Pirátama. Podívejte se na počet poslanců, to, jakým způsobem k tomu došlo, to, že to ty strany rozhádalo, to je věc druhá. Nicméně Petr Fiala prostě při tom vládním vyjednávání dal ruku na to, není to v žádný smlouvě, ale dal ruku na to, že si to vyberou oni dva, ať se mezi sebou dohodnou, no a jak to dohadování asi může vypadat. Jasně, může těch 30 nebo kolik poslanců STAN říct, hele, vy čtyři Piráti, jste sice jenom čtyři, ale tak si to vemte, prostě to je úplně v pohodě, ale oni to nechtějí, oni to slíbili Danuši Nerudové za to, že jim bude dělat jedničku do europarlamentu, což má v očích Víta Rakušana STANu pomoci a možná pomůže, tak za to, že ona si to odkandiduje a odehraje si tady tu domácí část, tak oni pak dají post eurokomisařky. A myslím si, že byť se to dnes nelíbí ani některým členům ODS a namítají, že by se to mělo přehodnotit a tak, tak Petr Fiala tady v tomhle hraje féráka, říká, jsem na to podal ruku, já ji zpět nevezmu, čímž naštve část občanských demokratů a jestli se mezi sebou rozkosí Piráti a STAN, tak ono už to skoro ani víc nejde. Já myslím, že to bude jednoznačně hnutí STAN a myslím si, že byť by si to přál Josef Síkela, tak jak bylo v Johanku kamaráde, to pořekadlo o silnějším psu. Pane Leindrte,
Jak vy se díváte na ten spor? Budou Piráti přetlačeni tím větším množstvím poslanců, kterými disponují starostové? A nebo třeba o tom ještě může rozhodnout právě výsledek těch evropských voleb, pokud by v nich zazářili Piráti? No, já si vzpomínám, tak bezprostředně asi někdy po těch sněhovních volbách nebo předtím, oni se tam jako domlouvali, že by to určitě měl mít Stan. Mně přijde, že Piráti se spíš tak o to hlásí, jako aby to nevypadlo, že prostě je to vůbec nezajímá, ale že se tak nějak očekává, že to prostě bude, že to bude dělat ten Stan. Nejvíc jako ve Stanu by to určitě o tom měl zájem pan Síkela, ale jak zmiňoval Petr Kolář, tak tam je takový příslib asi, že to spíš bude dělat paní Nerudová, když teda vím, že Josef Síkela docela to jako bere jako až jako osobně a někdy úporně a někdy pár měsíců zpátky, když jsem psal nějaký text, kdy z Odesky zaznívalo, že stejně žádné to silné jako žádnou silnou oblast nebo agendu nedostane, takže klidně, jak to dělá Danuše Nerudová, protože on jak si věřil na tu energetiku, nebo tak říkal, že to stejně budou mít Němci. A vím, že on se docela stekal, asi pětkrát se tam za mnou vracel vlastně a říkal mi, že jak to, jako, proč by to měli být Němci a že ODS přece, jako a kdo si myslí v ODS, že on na to nemá a že on přece ukázal, co umí. A vím, že prostě on to bere docela, jako, že se mu domácí politika moc dělat nechce. Vít Rakušan by ho rád viděl jako lídra někde v nějakém kraji tady ve sněmovních volbách, což ho moc ale neláká, takže to ještě bude docela zajímavé. Ale asi jako stejně to nakonec bude spíš nějaký ten, nějaká ta soft oblast, která bude vlastně možná jako dělaná pro Danuši Nerudovou. Takže nemyslím si, že by to byl nějaký extra spor, prostě od Pirátů jenom takové, jako se ukázat, že tady jsou také a Petr Fiala tady nemá důvod asi nějak jako vstupovat, prostě bude dělat toho, který drží ruku, drží slovo, to, že to budou prostě mít Stan. Necháme ještě stručně okomentovat pana Koláře. Krátké poznámky. Za prvé, právě protože pan Síkela ukázal, co umí, tak ho možná ze začátku uvažovali, že ho radši pošlou do Bruselu. Za druhé, to už není žádný příslib. Vít Rakušan jasně řekl, že jeho kandidátkou je Danuše Nerudová a musel by to vzít zpět. Petr Kolář a Ondřej Leinert byli našimi hosty. Pánové, díky. Hezký díky den. Za pozvání. Hezký den vám i divákům. Já děkuji za pozvání a přeji krásný den. Mějte se hezky.